Takže co se týče jednotlivých výborů, tak samozřejmě padaly návrhy na různý témata, co se týkají romské integrace a měly by se v těch výborech určitě samostatně projednávat, anebo ty témata měly by být nějak ještě více rozpracovaná. Výbor pro monitorování agentury, ten je daný statutem Rady vlády pro záležitosti romské menšiny, takže tento výbor, ta jeho struktura a ta činnost v tomto výboru se převezme z již minulého období. Ten cíl je jasný. Rada vlády u tady tohoto výboru činnost agentury koordinuje, monitoruje a vyjadřuje se ke všem strategickým materiálům, které vlastně Agentura pro sociální začleňování vydává. Dneska jsme se jednoznačně shodli na tom, že by měl být výbor mediální a výbor pro spolupráci se samosprávami. Určitě vnímáme jako velký problém, kdy média vlastně prezentují jenom špatný obraz Romů a tento mediální přístup ještě více vlastně zhoršuje povědomí široké veřejnosti a ten obraz Romů se zhoršuje a následně přechází v různé demonstrace a různé prostě neshody mezi majoritou a minoritou. Takže tento výbor by se měl zaměřit právě na opačný, pozitivní příklad Romů ve společnosti a měl by jaksi to celé povědomí široké společnosti pozdvihnout. Výbor pro spolupráci se samosprávami, tak ten je převzatý taky z minulého období, protože se nám velice osvědčilo komunikovat právě s obecními samosprávami městskými, tak, aby veškerá opatření, která jsou na určité vládní úrovni, a to nejen z úřadu vlády, ale i jednotlivých ministerstev, byla aplikovaná právě na těch krajských úrovních a pak následně na těch obecních. Určitě jsme se shodli, že jsou témata, která si zaslouží také ještě další naší pozornost, ale ty už nejsou tak obsáhlá a určitě časově by se to ani nedalo stihnout, protože všichni členové Rady vlády jsou nějak zaneprázdněni svým ještě občanským povoláním, tak jsme se usnesli na tom, že by měla existovat pracovní skupina pro bezpečnost a dále pracovní skupina pro inkluzivní vzdělávání. Samozřejmě tento výčet je otevřený ještě na dalším zasedání, které bude asi pravděpodobně v září, je možno tyto výbory nějakým způsobem doplňovat a zřizovat pracovní skupiny.